rádi, jak se směla. To je na dlouhé, já mám ty strašně velký hlad, těším se na oběd. Klasická Áďa, furt máš jenom hlad, tak jdeme. Mňau. Díky moc. Není zač, toho bude zkobědu. To nevím, to rozhoduje hlavní vedoucí. Ale díky za pomoc, vyjednám ti slevu v krámku. Děkuju. Děkuju, prosím. To je všechno. Jo, počkej. Prosím. Tohle jsem nečekala, je to fakt dobrý. Já ti nevím, jen tam tomu ty špagety. Tak to mě mrzí. Já se poradím s vedením, ale je to prý nějaká moderní kuchyně. Italská. No ale jestli máte hlad, tak běžte do krámku. Tak jak ti to chutnalo? Moc jsem se nenajedla. Já měla za to, že ty špagety měly i dnes po obědu. Jak to, že nebude, když jsme dneska v Doráky přiváželi? To je zvláštní. Co kdybychom pokusili vypátrat? Ale já to potřebuji vidět, aspoň mě nějak. Pak jste nikoho neviděli. Spagety? A co z toho se špagety? Pokrát jsem. My nemáme spagety. Zmizely. To může být spagety. No a co? To je směs? Ne. Tam může být cokoliv. Proto se to jmenuje směsný obchod. Co s tím má co společného? Ale dostatečně máte ateliér. Přiznám se, snědl jsem je. Já jsem tu jednu špagetu snědl. Oni vypadali tak chutně. Jsou. Kde jsou všechny špagety? Kam se dal ten zbytek? No. Co jsi jim udělal? Schoval si do sklepa, co? Je. Kde jsou? Já jsem viděl s oknem, že mi ta jedna nechutnala. Ne. Tak díky. Neviděla jsem nikdo, kdo to nechutnala. Šimon, hrdlička. Takhle to neexistuje, ano, prosím vás, děkuji, běžte. My nemáme s žádnýma špagetama nic společného. Nemáme nic společného s žádnýma špagetama, odejděte vůbec. Kde jsou? Ne, běžte. Prosím vás, nerušte, tady se dělá umění, ano. Prosím vás, běžte. My tady nic o špagetách nevíme. Naschledanou, naschledanou. Kdyby jsme dělali špagety, nevíš to pomět. Co se tady děje? No, Maria. My právě hráme špagety, nebo se nemáme rozsou. No tak to jste asi na špatném místě, ale. To je včera snědli, ne? Ne, dneska právě měla být covidu, ale nejsou. Tady se nekrade. Tak to jste si je museli schovat sami. No právě, že právě hledám nějaký důkaz. Tady ho nenajdete. Tak jít vám. Na shledanou. Pagety potřebujeme. K čemu? Na jídlo. No jo, ale když se tam někdo vyhodil, tak je očividně nepotřebujete. Kde jsi našel tu špagetu, kterou jsi sjedl? Tu jsem našel v kuchyni. Kde přesně? Na talíři. Co víš o tady? To je to. To je špagetový most. Už jsem ho viděl. Kde přesně? Já jsem se z něj vytáhl ty jednu špagetu a to jsem to sjedl. Proč nedávajíš špagety k obědu? Protože špagety budou v průběhu týdne, abyste se měli na co těšit. Jakou souvislost? Máš nějaký iluminátor? No, vem si, že když organizuješ vlastně ty suroviny a tak, když jedeš do trojuhelníku, tak je to mnohem víc organizovat.
Jak s tím sakra souvisí to špagetu máš? Podle mě nesouvisí, prostě tam je někdo v kuchyni. Ale kam? Co to máš? Špagety s toastem. Kde jsi to vzal? Krámko je speciální namítka. Musíme zjistit, co je to ten znak. Takže to kradl v tom krámku? Musíme to říct Aničce. Proč by ti věřila? Musíme získat nějaké důkazy. Vykrademe krámek. Vždyť ho nemusíme vykrást. Stačí jen, když vyfotíme špagety v krámku. A jak to chceš udělat? Asi takhle. Holky, pojďte sem. Jsi v pohodě? Tomu neboj věřit, ty přílohy, dodávky a mňoukání a... Zpomal, ještě jednou. Ti dva z krámku, oni kradou přílohy z jídelny a potom to prodávají. A máš nějaký důkaz? Mám důkaz. Tak to snad ani nebude nutné.